Nalézáme se v místní části Lhota pod Strání, což byla svého času i samostatná obec, částečně to byla i obec patřící k Třepši. Za mnou je postaven křížek. Ten křížek byl postaven roku 1857 na křižovatce cest. Jak se okolí proměňovalo, tak postupně terén okolo se zvyšoval a ten křížek byl utopen v takovém malém dolíku. Před několika lety na něj spadla lípa, která ho poškodila, což bylo impulsem pro jeho opravu. V současné době křížek čerstvě opraven. Při té opravě se tedy změnilo usazení. Křížek jsme vyzvedli tak, aby nebyl v dolíku, ale aby byl na úrovni okolních komunikací. Byl celkově restaurován a byla mu zase navrácena původní barevnost. Laboratorním průzkumem jsme zjistili, že nápisy byly zlacené, takže jsou zlaceny pravým plátkovým zlatem. Na té nápisové desce jsou vlastně dva nápisy odděleny vodorovnou čarou. Jednak je to citát, biblický citát z Janova evangelia a potom text, který nám vlastně říká, kdy ten křížek byl postaven a byl postaven nákladem zdejších občanů. Součástí opravy bylo i oplocení, sloupky už byly poměrně rozlámané a patrně asi někdy v první polovině 20. let tohoto století Prahy mezi sloupky byly betonové, tak jsou nahrazeny Prahy kamennými, jak to patrně v tom roku 1857 bylo. Na zadní části podstavce kříže je ve čtverci narýsován kříž, který v jednotlivých částech má nápisy láska, trpělivost, pokora, poslušnost. A v pravém rohu dole je napsáno, že to je citát svatého Bernarda. Svatý Bernard to je osoba žijící v 11. století, nicméně takovéto zobrazení těchto čtyřech slov se objevuje v 17. století u svatého Vincence z Pauly. A je zajímavé a nevíme, proč zrovna na tomto kříži se tento reliéf, tento emblém objevil. Je nám to historicky skryto, protože většina těch křížů, které byly postaveny v tehdejších samostatných obcích, takovéto nápisy jako nemá.